Co je? Čau. Ření, ty zblbne. Ty smrde! A teď co čumíš a zase potichu. Ty zblbne. Co čumíš? Ty smrde. Nemusíš jak tady. Co čumíš? Zblbne. Co čumíš? Smrde. Řekni, že smrdíš. Smrdí. Hodně. Jo. Hodně. Ale dívej se. Hodně. Zasnej se tak. Ještě řekl, buze dám jeden skurvený. Buze dáte? Jeden skurvený.